Tada, máme praxe. Tak, když si teďka všichni hezky šijou roušku, já si našicím stroj budem taky, ale nechal jsem si ho na chalupě, jako všechno. Když to potřebujete nejvíc, tak je to vždycky na druhém konci republiky. Pro dnešek máme klopový mikrofon, takže bude hezký zvuk a máme křídu. Kdo máte křídu, super, kdo ji nemáte, můžete si vzít kus cihly, můžete vzít kus sádry, anebo si to jenom nějak tak od voka navrhněte. To nějak zbouřilo. Tak. Budeme potřebovat něco rovného. Já si na to asi vezmu pravítko. Sice není krajčovský, ale ocelový. Ale musíme se umět uskromnit. Takže já to udělám. 14 cm agla čáru. Tak zase záleží, jak máte velký obličej, když tak si to vyzkoušejte. Něco takovýhohle, je to nějak rozumně pravouhlý. Jo, to vypadá docela slušně. Tady si to roztáhnu. Jo, jinak teď tu roušku dělám poprvé, takže snad se nám to povede. Jo, to půjde. Ať si zbytečně neplejtváme materiál. Tak, vždycky tam lidi říkají 40 cm na šňůrky, takže tady bude, ty šňůrky budou 40, celý pravítko je 30, aha, no tak. Doleva si dáme 30, doprava si dáme taky 30. V zásadě jde o to, že musíte tady takhle vystřihnout takovýhle oblouček, jo. Kouhle jako parabolu, funguje. Tak. Máme nějaký nůžky? Já mám takový fantastický krajčovský nůžky. A dejte, kde jsou? Šmik, šmik, na chalupě! No jo, takže vezmeme první nůžky, jak tady narazíme, pravděpodobně i poslední. Já teda mám ten luxus, že jsem, myslím, že ještě, když jsme vyhazovali do kontejneru minulou středu, kdy to bylo, tak jsem našel tyhle ty nůžky. No a jdem to šmiknout, kouknu, je to tam hezky vidět. No tak, jakž tač. A jdeme stříhat. Právě proto jsme si to tam nakreslili tou křídou, protože teď, jak to budeme stříhat, tak na látce se hrozně špatně orientuje, takže se musíte teď orientovat podle té křídy. Proto je dobrý tam mít. Jo. Jedna věc, ty nůžky jsou často, ale kdo doma máte pořádný nůžky, že jo? No nikdo. Ani já nemám. Takže si dejte bacha, když máte tupý nůžky, musíte je skřížit jako proti sobě, aby pořádně šmykaly. Jakože ta síla jde, jedna síla jde sem a druhá síla jde sem. Tak, aby se vám ty nůžky jako tak víc přivřely. Já to dělám tak, že tady palcem tlačím proti těm dvěma prstům a ono to pak líp stříhá, jinak vám to bude hrozně pyžlat. Ve finále to dáte i žiletkou, že jo, ale teď jsem chcem tu práci trošku pohodlnější. Tak, kde je nejlíp vidět? Tady je nejlíp vidět. To trošku přiblížím. Whopin. Tady. Tak budeme stříhat tady. Nejdřív vystříhneme ten pruh. Šmiky, fiky. Šmiky, fiky. Pořád to chce si to trošku natahovat, jo? Když to nebudete natahovat, bude to ošklivý. A teď je to taky taková móda. Jinak mohla vypadnout otázka, proč sám sobě dělám roušku, která je růžová. Protože se bude dobře hledat, až ji někam položím. Jsme tam. Tak, my se oddálíme. Takže, tohle to asi není 100% bavlna, kdyby se to takhle nekroutilo. Jak je to s tím vyvařováním, je v tuhle chvíli není úplně známo. Myslím, že až to poprvé vyvařím, tak uvidím, jestli jsem udělal blbost. Ještě jedna věc mi tak napadá. Vezmeme si tady úhelník, čistě jakože závaží. Já se kouknu. Hele, je to mám trošku symetrický, tak já si tady ještě jenom naznačím. Udělám tu díru trošku větší a tady zase udělám trochu menší. Tak. Skválně zkusíme druhý nůžky. No, žádná sláva. Tyhle ty jsem se jenom čerstvě naostřil. Když tak to ostření se provádí tak, že ty nůžky vezmete. A jak je to tady takhle skosený? Vidíte, jak je to tady takhle skosený, tak si vezmete
nějaký kámen, funguje to i třeba na schody, jo. A takhle budete jak břitvu. Ale to budete šudlat. Čekejte, já přinesu brusnej kámen, jo. Jestli mi tam teda došáhne mikrofonovej drát. Došáhne, výborně. Já nabrousím tyhle, ty, co jsou ještě tupí. Takže takhle vezmu. Vidíte to? Vidíte to? Zaostři se. Tak. A jedu. Ještě. Kdybyste to chtěli dělat jo, precizně, dejte si to pod vodu, vždycky to namočte celý ten kámen do vody. No, už jsou hezky ostrounký. Tak, je. Druhý kolo, takhle. Mívají dvě hrubosti. Myslím, že tahle je ta hrubší. Musíte si udržet, jak to je, ať je to vidět, konstantní tenhle ten úhel, jo? I bude chvilku zepředu. Všimněte si, že cestou k sobě to zvednu a cestou tam to šoupu. Zvednu, šoupu, zvednu, šoupu, zvednu, šoupu. Tak, super, zkusíme, jestli to stříhá o něco líp. Ježišmarja. Mohlo by tam ještě nějaký kamení, jo, z toho, jak se to brousili, jak se to takhle otřete. Dobrý, to je hezký zvuk, tak uvidíme. No ne, to stříhá jak víno. Hele, jak jste to viděli. Úplně stejně to můžete nabrousit fakt na schodech od baráku. Když bydlíte v paneláku, tak prostě vylezte před panelák, najděte jeden kamínek, aspoň trochu plochej a na tom to nabrušte. Super je břidlice, funguje to i na žule. Je, to dělám hrozně úzký. A to je asi hezká látka. A možná jsem nevybral úplně nejlíp. Tady ten střih budeme chtít mít hezky, aby navazoval. Tak. Já jsem to šití, když jsi se naučil na šicím stroji, čistě abych to uměl. A leta jsem měl kabriolet. Punto v kabrioletu, takový stříbrný. Tam vložím obrázek ještě. Je, špatný nůžky. A na to Punto se musela šít střecha. A nebo jste si ji mohli za 14 000 koupit a pak ji zase za 3 roky vyhodit. No já ho měl myslím 6 let to auto a ty střechy jsem šel 3. Vtipný je, že když máte kabriolet a šijete si ty střechy, tak si po každý můžete dát jinou barvu. Tak jsem měl béžovou. Se s tím docela mažu, ale já chci, aby to vypadalo hezky ty střechy. Uvidíme, až si to na sebe naordinuju, jestli to bude. Když tak apeluju na děvčata, proč na děvčata, apeluju na všechny, kdo umíte šít, ukažte nám, jak umíte hezky ušít roušku. Mimochodem kolegyně Trepková šije roušky. Má doma šicí stroj, Veritas východoněmecký a šije na něm roušky. Šmik, tak. To oddálíme. Trošku zakloním. Ten obojek mám okolo krku kvůli tomu, že mám mikrofonek. Tak, teď máme něco takového. No holkám ve videu to docela fungovalo, tak uvidíme. Nejdřív to chytnu takhle. Zezadu. Aha, jo, šňůrka je každá jinak dlouhá, tak to není dobrý. No. A teďka takhle ze spoda. Aha, tak spadlo mi to až sem. Docela to funguje, super. Hele, takhle jak to mám,
Já si myslím, že to je moc tenký, jo. Takže obecně byste to potřebovali dělat z pruhlátky. Tohle rozhodně není bavila, v tom je strašně elastomerů. Chcete to přeložit, abyste měli takhle... Abyste to měli dvojitý, jo. Takhle jednoduchý je to málo. No, pod tím můžete mít třeba ještě nějakou výměnou roušku. Teď už je to jako nejšlem, přemýšlím, jestli by to nešlo třeba dát takhle na dvakrát. No, to mi asi neprojde. Yeah. Každopádně holky ve vedu to udělali tak, že to takhle, ještě couvnu, že to takhle přeložili a pak si do toho takhle tady vystřihli ty oblouky. Ty oblouky, jako jsme to udělali my. Krásná rouška. Mám radost. No, takže to bylo naše DUI. Co je dneska? Na čtvrtek. Jestli jsem chtěl ještě něco říct. Schválně, až si to růžku vyrobíte, vidíte, že jsou na to potřeba jenom nůžky, tak až si to růžku uděláte, postněte fotku, jak ta vaše dopadla do komentářů. Jestli je to na YouTube, tak máte smůlu. Jestli je to ve skupině, pošlete tam nějakou fotku. Díky. Čauky.